Takže dobrý den, vážení diváci a posluchači, vítám vás u dalšího dílu podcastu Trochu jinak. Dnes tady mám člověka, který, řekněme, hodně změnil svůj život a začal věci dělat trochu jinak. Aleše Culka. Vítám tě, Aleši. Zdrav, Adame, ahoj. Díky za pozvání. Řekni nám hnedka na úvod něco o sebe. Jak bys se představil úplně cizímu člověku? Jak bych se představil úplně cizímu člověku, tak já jsem, i když na to možná nevypadám před nějakýma lidma, tak jsem velice šťastný introvert. Jsem člověk, který rád něco tvoří, pořád něco vymýšlí, pořád něco dělám, na něčem pracuju, takže a jsem šťastný, jsem extrémně šťastný. To si myslím, že dneska může říct opravdu jako v takovým sebevědomí jako ty málo kdo je dneska šťastný tady v té zajímavé době, takže za to jsem moc rád, že takhle tak vidíš. No a já o tobě vím, že ty jsi byl historicky nebo profesně záchranář. Přesně tak. A to je takový ten začátek tvé cesty, se dá říct, asi předpokládám, kariérní. Co tě k tomu vedlo? Jak ses dostal zrovna tady k té profesi? Určitě. Tak, já jsem v podstatě po základní škole přemýšlel, co budu dělat, a jelikož jsem se nebál krve, tak jsem se rozhodl, že půjdu na zdravotnickou školu. A chtěl jsem tak nějak pracovat v podstatě jako s lidma, měl jsem jako vždycky blízko k té komunikaci. Takže po zdravotnické škole jsem šel na vysokou školu, vlastně na záchranáře. A tehdy vlastně to byla vojenská škola, vlastně v jednom, že vlastně jsem byl voják a vlastně studující záchranář v jedné osobě. A vlastně vedlo mě k tomu nějaká dejme tomu, vidina nějakého rozvoje, nějakého posouvání svých hranic. Chtěl jsem dělat něco prostě nekonvenčního, možná oproti svýmu okolí, protože já jsem vlastně kluk v podstatě z vesnice, z Vysočiny, a chtěl jsem dělat něco jako adrenalinového, něco jako, co by mě bavilo, takže jsem se vydal tady tou cestou. Jasně, takže řekněme něco, co by ti dávalo smysl vlastně, kde by se stát nějak mohli vyprofilovat vlastně. Vyžít, vybít a tak dále. No. Asi tak. To hezký moto. No a když jsi poprvé teda pocítil, že potřebuješ nějakou změnu, protože dneska vím, že už záchranáře neděláš a vlastně co tě k tomu vedlo? Ale úplně upřímně vedlo mě k tomu to, že já se ptám celý svůj život otázkou proč. Jo, a to je v podstatě víceméně kámen jako úrazu u všeho, ale je jako samozřejmě nějaký motor nějakého rozvoje. V podstatě v rámci nějakého cvičení anebo nějakého kariérního rozvoje i toho rozvoje v tom zdravotnictví, tak já se vždycky ptám, proč něco mám dělat, jaký to má výsledek, takzvaně anglicky, jak se říká outcome nějaký, a nebo jaký to má přímý třeba dopad, ať už to na mě, anebo na ty lidi, kterým tu službu poskytuju. A v podstatě v tom zdravotnictví víceméně jakoby, proč se mladý člověk rozhodne pro nějaký povolání, že jo? Tak jakoby málo kdy to je z toho důvodu, že v tom prostředí žiješ a že jako to chceš dělat přesně jako ty lidi, ale máš třeba nějakou představu, já nevím, z filmů nebo z knížek nebo nějakých motivačních videí a tak dále, kde se prezentuje jenom ta špička ledovce, že jo, ani ne jenom ta špička. Takže v podstatě já jsem tam šel s nějakou vidinou toho, že budu pomáhat lidem, že budu schopnej absolvovat třeba nějaký věci, který třeba většina lidí absolvovat není schopná a že já jim budu moc pomoct. Já jsem měl rád třeba vlastně, proč jsem šel vlastně do té armády i vlastně s tím záchranářem, já jsem měl rád jako malej Chucka Norrise v seriálu Walker Texas Ranger a víceméně Klaďás nastavoval prostě víceméně krk a tak dále a prostě mladýho kluka, který má velký oči, jak to motivuje. No a já jsem šel do tohohle toho, že prostě chci dělat něco adrenalinového, zároveň, že chci pomáhat lidem a zároveň prostě, že to chci dělat nějakým prostě jako způsobem, který je těžko zvládnutelný a že já ho zvládnu, to znamená, že si tam i něco já sám sobě dokážu třeba. Já jsem byl dítě víceméně absolutně bez sebevědomí, takže ano, byl to nějaký proces i budování nějakého sebevědomí a nějaké osobnosti. No a tam v podstatě, když přijdeš do nějaké oblasti, že jo, do nějaké profese, tak tam najednou vidíš i pod tu pokličku i všechny ty věci, které se tam jako dějou, které nejsou na první dobrou vidět. No a
v podstatě, když to úplně shrnu, tak když jsem vlastně jezdil na té záchrance, tak všichni jakoby vidějí v těch filmech záchranáře, který prostě jezdí k dopravním nehodám, já nevím, k resuscitacím nebo k mladým lidem, kteří mají úraz. To dneska v podstatě neexistuje. Jo? V podstatě dneska 90% výjezdů, který záchranka má, tak je suplování, ať už to třeba pečovatelské služby nebo prostě praktických lékařů, který jako jsou málo. Takže jako za ten rok napočítáš jakoby ty výjezdy, kde seš skutečně jako záchranář a kde nejseš taxikář prostě s velkým autem, napočítáš je prostě na jedný, na dvou rukách. Jo. A to mě jako velice jako potom ubíjelo a velice rychle jsem vyhořel. Chápu, co znamená vlastně tak tvoje kariérní jako ambice vlastně, řekněme, jakou radu pomoct vlastně a být lepší než ostatní, jestli tak můžu říct, v té práci. Tak, promiň. V pohodě, spíše to možná, já v tom vnímám jakoby ani ne být lepší než ostatní, ale překonávat možná svoje jako já jako ze včerejška. Jo, že takže být lepší než vlastně já sám. Pořád se posouvat, je tam nějaký motor. No, jako tak vlastně nebyla úplně tady v té pozici naplněna, toho záchranáře. Ano. No a co tě vedlo teda, nebo co byla taková ta poslední kapka, že jsi řekl tak a dost, musím to změnit, musím se posunout někam dál. Poslední kapka. No, těch kapek bylo víc, ale když to úplně zesumarizuju, já jsem v podstatě už na vysoké škole tak nějak se trošičku zajímal o nějaké investice, o nějaké obchodování na burze, o nějaké takovéhle věci, o krypto a tak dále. Takže já jsem si už trošičku bokem jako budoval nějaký portfolio a v rámci vlastně té práce, tak jsem se setkal i vlastně s jedním mým kamarádem, vlastně se Šimonem, který podnikal. A já jsem vlastně do té doby jenom trošku si osahával ty investice, ale vlastně Šimon v podstatě dělal i podnikání a zároveň vlastně jsem potom potkal i vlastně Davida, tebe a tak dále. A víceméně tam jsem si říkal, že by to podnikání jako k těm investicím nebylo úplně špatný v rámci jakoby nějakého třeba marketingu a tak dále, takže já jsem začal trošku jako podnikat ještě při zaměstnání zlehka, ale víceméně už to bylo jakoby jasný tam, že bych to podnikání chtěl dělat na full, jakmile se to rozjede. A taková poslední kapka, ono těch kapek bylo víc, jak jsem říkal, v rámci toho, že jsem si třeba s těma kolegama v práci už neměl moc co říct, že jsem se zajímal úplně o jiné věci, nebo že když jsem se ptal, když jsem dostal zadaný nějaký úkol, který jsem dělal 4 hodiny a potom ho prostě někdo schodil ze stolu, že to nakonec bude úplně jinak, tak říkám jako, co já tady vlastně dělám. Jo, takže ale poslední kapka tam možná byla, že jsem dostal nějaký jako úkol od svého nadřízeného a dal mi vlastně nůž na krk, že buď udělám tohle, anebo tohle. A já jsem mu říkal, dobrý, tak volím možnost číslo 3, jdu prostě pryč a jdu podnikat na full time, takže tak nějak jako, asi jakoby ten rozchod s tím vedením a s těma jako kolegama kolem, to prostě jako je to nějaký přirozený vývoj, jako jo, určitě tím jako nechci říct, že je jako někdo lepší, někdo horší, prostě každý má nějaký svůj úhel pohledu na celý život, všichni nějaký máme, že jo, 100 lidí z úhlu pohledu a mně zkrátka došlo, že některé věci pro mě mají smysl, některé nemají a že si vážím prostě svýho času, vážím si lidí kolem sebe a chci dělat prostě věci, které mají nějaký výsledek a nechci něco dělat jenom kvůli tomu, abych tady dostal almužnu prostě pár desítek tisíc a tak no. Takhle jsem to měl. Jo, řekl jsi to moc krásně. Ono totiž spousta lidí vlastně má v práci nějaké problémy. Já si myslím, že všichni známe takové ty typické stěžovatele, že většinou to bývá, jak se říká, chlapi v hospodě, to mě štve a v práci je to napad a šéf mě zrovna momentálně strašně štve a tak dále. Najít takovou tu vnitřní sílu, něco změnit je za mě docela složitá věc. Jak ty jsi vlastně teda přišel k tomu přímo, že jsi jako udělal to rozhodnutí? Bylo tam třeba nějaký jako vnitřní boj nějaké, nebo máš na to nějakou metodu, nějaké tajemství, když řeknu takhle tak, nebo to prostě bylo jenom čistě spontánní rozhodnutí teď a tady a už ne? Rozumím ti. Hele, já nevím, kde jsem to vzal, ale já jsem někdy, když jsem byl menší, nebo v pubertě, nebo nevím, kde já jsem zažil nějaký výčitky. Už nevím z čeho, ale že jsem něco neudělal a pak jsem si vyčítal, že jsem to neudělal a velmi dobře jsem si pamatoval jakoby tu bolest, když jsem něco neudělal. To znamená, když to úplně zesumarizuju, já vnímám v rámci toho nějakého rozvoje a tady těch věcí vnímám 2 bolesti.
První bolest je ta, že něčeho se natolik bojím, že to neudělám a potom si to vyčítám. To je obrovská bolest. A druhá bolest je z toho růstu. To znamená, že něco zkouším, že zjistím, že jsem hloupej, musím se něco naučit, ať už to nějakou dovednost, anebo nějaký věci, které třeba neznám znalostně, takže se musím doučit. Někdo mě třeba i skritizuje, že jsem prostě hloupej, že třeba něco neznám. Ale ta bolest z toho růstu, ta člověka vždycky dovede na nějaký vyšší level, na nějakou další úroveň, kde se mu otvírají zase nějaký další možnosti. Takže já mám zakořeněnou někde nějakou starou bolest, nějaký výčitky a prostě od té doby vím, že i když mám strach z něčeho, tak že nesmím dovolit ten strach, aby mě ovládal. Jo? V podstatě mám za sebou pár seskoků z letadla a tam jako je... když člověk z toho letadla nevyskočí, tak v podstatě potom se ti víceméně všichni jako na zemi smějou. Jo? Já jsem to teda jako naštěstí nezažil, ale slyšel jsem takovýhle jako případy a víceméně tam je to dobrý trénink o tom, že ten strach sice máš, ale nenecháš se tím paralyzovat a prostě jdeš i přes ten strach a děláš to, co máš. A pak jakoby na té druhé straně, když ten strach překonáš, tak to je, řekl bych, jako esence nějaký mužský jako energie, která jako je hybatelem velkých věcí, velkých projektů na světě, si myslím, a spousta úspěšných lidí jako říká, že 1000krát selhali a museli jako do toho jít po 1001. Jo, Takže jednoduše řečeno vlastně tvoje touha potom zkoušet a posouvat se je silnější než ta obava vlastně, nebo ta past té situace, ve které aktuálně seš a ten strach z toho, že by se třeba nezvládla. Dá se to tak říct? Dá se to tak říct a spíš je tam možná i nějaký i silnější je nějaký strach z toho, že si něco budu vyčítat a že budu třeba před někým, před rodinou za slobocha třeba nebo sám před sebou. Mm-hmm. To si myslím, že je jako velký motor. Tady je tak kontroverzní pohled, řekněme, protože záchranář, řekněme, je profese, která je potřeba, která hodně pomáhá. Měl jsi někdy výčitky nebo třeba i strach z toho, co si právě o tebe budou myslet, když jako, řekněme, to vzdáš, odejdeš, změníš tu svoji kariérní cestu? Bylo tam něco takového? Rozumím. Myslíš to v rámci, co si o mě bude myslet třeba okolí? Také. Jo, rozumím. Ale víceméně já jsem docela brzo zjistil, že každý člověk se z hlediska nějaký emoční hloubky zajímá především sám o sebe a co si jako lidi o mě myslejí, tak je určitě důležitý nebejt nebo nesnažit se asi jako zavděčit všem. To si myslím, že jako na to přijde spousta lidí jako během života. Někdo rychleji, někdo pomaleji. Ale určitě tady toho jsem se nebál, protože tam spíš já jsem cítil, že mě to zaměstnání, ta zachranařina, že mě to opravdu jako poškozuje. Jo, ať už to ani ne jako fyzicky, ale hlavně jako mentálně, že fakt jsem přijel když se ta směna prodloužila, měla třeba 13-14 hodin, když jsme měli výjezd navíc, tak jsem prostě přijel doma, byl jsem naštvaný, prostě cítil jsem, jak to jako přenáším na rodinu, dávám se prostě dokupy, abych něco jako dalšího tvořil. Takže já jsem to vnímal jako vysvobození spíš. Jo, jako, zní to jako možná šíleně, ano, určitě záchranáři jsou potřeba, každopádně není určitě potřeba, aby záchranář měl za 12hodinovou směnu 10 výjezdů a z toho jich 9 bylo prostě k ničemu, že prostě ten záchranář cítí, že tam nemusel být. Mm-hmm. Jo, ale prostě je ten systém nastavený tak, že, jak já říkám, tam se nepomáhá lidem, tam se jenom všichni starají, aby nešli sedět. Jo, protože, co tím myslím, dispečer v podstatě, teda jestli to takhle funguje stále, ale myslím si, že jo, dispečer v podstatě zodpovídá za to, jestli někam tu sanitku pošle a jakou tam pošle, jestli s doktorem, bez doktora a tak dále. Jo, a v podstatě tam ten dispečer, když on se 1000krát rozhodne, že někam tu sanitku pošle a je to zbytečný výjezd, tak to nevadí. Ale když tam někoho nepošle a zrovna o něco jde, tak ten dispečer prostě je popotahovaný. Jo, takže to je prostě, a radši se jako vyhodí, je to díra na peníze, a radši se prostě vyhodí hromada energie, hromada peněz, aby se dodržely nějaký standardy. Jo, samozřejmě je tam nějaká etická otázka, jakoby, že
že jako musí se pomáhat víceméně jako lidským bytostem, prostě všem, jasně. Otázka je, jakoby, jestli by nepomohlo víc třeba praktických lékařů, kteří by byli v terénu, kteří by to odslonili. Jo, to je jakoby další téma, jo, ale takhle nějak jako já to vnímám, no, tohleto. Zeptám se ještě teda na jednu otázku, která s tím trošičku souvisí, a to je, řekni mi, tvůj nejlepší a nejhorší třeba jako pracovní výjezd, který jsi kdy měl, protože co já znám záchranáře, neznám jich teda moc, ale pár ano, tak většinou ty historky teda stojí za to. Určitě. Poděl se s náma o nějakou. Takhle nejlepší výjezd, anebo na který se mi hodně dobře vzpomíná, tak je předčasný porod. U pacientky, kdy v podstatě tam jako bylo úplně všechno jako na drátkách. A oni to byli, v podstatě můžu jakoby říct příhodu jako 2 výjezdů vlastně za jeden den. První byl ten vlastně ten předčasný porod, který v podstatě se nám nějakým způsobem povedlo zajistit tak, že jsme, dejme tomu, do 4 minut byli vlastně v nemocnici na jednotce intenzivní péče, kde jsme toho mrňouska malýho předali. Dopadlo to dobře. A druhý vlastně výjezd byl u člověka, který měl spoustu problémů sám se sebou. To byl ten jeden hrozný výjezd, a kterýmu bych doporučil všechno, hlavně dietu, hlavně cvičení, jenom ne záchranku. Jo? Který prostě si nás zavolal, už ani nevím z jakého důvodu, ale jo, často jako ta záchranka se volá jenom kvůli tomu, že no a Zuzova zavolal, abyste mi dali prášky, ale do nemocnice nejedu. Jo, to je prostě, to bys dělal nevím co. A takže tady to je nějaký jakoby velký kontrast toho, kdy ty si připadáš jako perfektně užitečná osoba, kdy ti ani nevadí, že je to stres, kdy prostě jako ano, je to nějaký takovýhle malej človíček, který se ti tam jako narodí, ale ty víš, že jsi mu jako pomohl, udělal jsi tu nejlepší práci a jsi prostě na sebe hrdej. A pak tě ještě zavolá večer jako psycholožka, jestli si ze záchranky, jestli si o tom chceš promluvit, že jo. A já jsem se jenom říkal, ty brďo, někdo mi jako volá, že jsem zase nevyplnil nějaký papíry, že jsem zase na něco zapomněla. Potom ta paní, když mi říkala, že je psycholožka, že jestli si o tom nechci promluvit, tak jsem říkal jo. Tak jsem se smál, děkuju, jste hodná. A víceméně tady ten výjezd jako byl skvělý, já bych spíš potřeboval psychologa kvůli těm dalším výjezdům, kde prostě nejsme potřební. Jo, takže takhle. Ale jinak jakoby ty výjezdy, nebo celkově ta práce v tom zdravotnictví, já víceméně, co jsem chodil na tu zdravotnickou školu, tak tam tě tím zdravotnictvím, tou nemocnicí tě protáhnou už v podstatě od puberty a tam tě hodně naučí smrt. Smrt je úžasný učitel. Jo, a tam právě proto říkám, že jsem jako šťastný, protože se mi hodně věcí v životě daří a všechno se dá vyřešit. A za svůj život jsem viděl už prostě stovky lidí jako umřít, jo, od útlýho věku nebo prostě od puberty, co jsem do toho špitálu chodil. Takže to určitě doporučuji jako každému, kdo by jako se chtěl něco naučit, tak jde třeba na 3 měsíce dělat na standardní oddělení někam na internu a tam o to naučí hodně věcí. No. To je zajímavá myšlenka, ale určitě věřím tomu, že dost lidí by to pohled na život dost změnilo. Protože co si budeme, taková ta věčná pravda je, že lidi si myslí, že mají problémy, ale dokud mají v pořádku zdraví vlastně, tak v podstatě problém nemají. Je to tak, no. Dobrá, k tomu teda pokračování tvé cesty by se tak nějak to asi nazval. Co ti třeba na začátku pomohlo? Jak se vlastně do toho nějak naplno pustil? Co ti to přineslo? S čím se najednou potýkal? Protože samozřejmě ohledně toho zdravotnictví tam jsem nám řekl docela hodně. Já si myslím, že to sám dokážu trošičku představit, čím jsi se vlastně zhruba procházel. Co teda následovalo? Tak, když to vlastně jak propojím, já se v současné době věnuju jednak investicím a jednak marketingu vlastně pro firmy. A teďka nevím úplně, ten přechod myslíš jakoby z toho záchranáře? Ano, úplně ten začátek vlastně, že jsi řekl, dobře, mám ičo, už teda jdu podnikat a teďka si jdu vydělávat nějaké peníze. Rozumím. Jak se do toho vlastně pustil? No? No, tak v podstatě první, co bylo, tak s tím mým kamarádem vlastně jsme se pustili, jelikož on dělal to, že vlastně dělal marketing pro jednu firmu, doporučoval vlastně prodeje nebo prodával vlastně jejich třeba produkty, tak v podstatě já jsem ten jeho model okopíroval a šel jsem vlastně dělat to samý, že jsem se vlastně od něj učil a zároveň, jelikož jsem absolutně byl nepolíbený nějakým internetovým marketingem, nějakým prodejem, tak jsem začal naslouchat nějakým nabídkám na internetu v rámci výuky marketingu a prodeje a
tam jsem si vlastně koupil nějaký svůj první kurz, zjistil jsem vlastně, jak ten prodej v podstatě funguje, jak funguje nějak marketing, udělal jsem si nějaké svoje první internetové stránky, začal jsem zkoušet nějaké věci a tam v podstatě, jakmile během nějakého půl roku, když jsem to podnikání měl rozjetý a už jsem se na to mohl spolehnout, tak tam vlastně potom přišla i nějaká ta kapka jakoby v tom zaměstnání, že už tam nechci být, takže jsem potom přešel naplno do toho podnikání a do té doby, nebo od té doby se vzdělávám hlavně vlastně v tomto odvětví, to znamená v investicích, v marketingu, obecně prostě v prodeji a v tom spojování té poptávky a nabídky. To znamená, že máš na internetu nebo celkově ve světě hromadu produktů, hromadu firem, který ty produkty nabízejí a máš hromadu i lidí, kteří se v tom třeba nevyznají, nevědí, jaký produkt si vybrat a mě baví tady to spojovat, protože samozřejmě je to práce s lidma, když najdeš ty dobrý a kvalitní lidi, vznikají tam velice hezký vztahy, nový nějaký komunity vznikají díky tady tomu a samozřejmě je to určitě hezky, když to člověk dělá dobře, když máš ten marketing dobře nastavený ekonomicky, tak samozřejmě jsou tam i hezky peníze, není tam v podstatě strop, nemáš tam zastropovaný výdělek, to znamená, když ta služba je kvalitní, dobře se staráš o ty klienty a tak dále, tak v podstatě můžeš škálovat to vydělávání peněz na tvých firmách v podstatě jak chceš a zároveň je tam velká časová flexibilita. To znamená, jo, když se prostě rozhodnu, že si chci jít ráno od 6 do 9 prostě zaběhat třeba, tak můžu a nikdo mě jako nenutí, že zrovna musím sedět prostě v kanclu, můžu si to dělat jak chci. No, takže takhle nějak jakoby v kostce vypadal ten můj nějaký postup z toho zaměstnání jsem do tohohle. Ty jsi na to vlastně už trošku odpověděl, ale zeptám se stejně, v čem je největší rozdíl mezi tím vlastně, když jsi teda dělal záchranáře a tak, jak to máš vlastně teď? Jo. Když máš dobře, já to vnímám tak, že když máš dobře rozjetý biznis a nestane se ti žádná prostě pohroma, když to tak řeknu, tak opravdu jako do 5 až 10 let jako ty ten biznis můžeš mít tak velký a tak obrovský, že dejme tomu nakoupíš nějaký investice anebo nějaký aktiva a nemusíš se v podstatě jako už nikdy bát třeba o důchod o peníze. Jo? To jako prostě tady to u těch konvenčních zaměstnanců jakoby úplně možný není, protože tam jako ať seš dobrý, anebo nejseš dobrý, tak máš furt stejný peníze. Jo? To mě jako víceméně postupně štvalo a chtěl jsem být právě placený jako za ten výkon, protože když je někdo lepší, tak proč by neměl být jako líp ohodnocený. Jo? To si myslím, že dává jako hlavu a patu. A zároveň prostě u toho, když teda vezmu zrovna jakoby tu zachranařinu, tak tam prostě, když budeš 30 let pracovat, tak tam jako máš jako jistotu, že budeš pracovat dalších 10 let, jo, jako a možná i 20 jako v tuhle chvíli, jo, že jak se posouvají ty důchody, furt jak nejsou lidi. Takže jako jsme zase u té nějaký kompetentnosti, to znamená, když se člověk naučí fungovat s tím systémem, který je kolem nás, ať už v rámci peněz, v rámci investic, podnikání a obecně zdravotnictví třeba nebo takhle, tak když to člověk správně využije, tak se může dostat do opravdu hezkých stavů, oblastí, kdy máš prostě hodně peněz, jsi zdravej, máš tu hojnost, máš skvělý vztahy kolem sebe, to mám prostě třeba dneska já a já jsem za to jako obrovský vděčný. Je to jenom o tom, ty informace najít, získat a nebát se a prostě nějak postupovat a vím, že jako se mi to kecá, jo, jako samozřejmě ono, jako ta cesta jako nebyla hezká, jako nikdo tu cestu nemá hezkou, ale hlavně se z toho jak říkají naše babičky, jo, a dědečkové, takže to je základ, no. Krásně jsi to shrnul. A ty jsi říkal vlastně, že třeba záchranář se dělal hlavně proto, že jsi chtěl pomáhat lidem. Vidíš to třeba, že i dnes pomáháš lidem? Jo, určitě. Samozřejmě ono je pomoc a pomoc, jo? Protože třeba jedna moje kamarádka, která mě učila trošičku jako pracovat, dejme tomu, nevím, když to tak řeknu, s duší nebo s nějakou svojí psychikou, učila mě třeba, nevím, odpouštět nějakým lidem, na něco se třeba vykašlat, tak ona mi říkala, že je pomoc a pomoc, to znamená nevyžádaná pomoc málo kdy pomůže. Ale když je ta pomoc vyžádaná, když je ten člověk jakoby připravený na to přijímat nějaké informace a chce se něco naučit, tak tam ta pomoc je určitě možná. Jo, ať už to třeba v nějakým
předání těch informací anebo v nějakým předání nějakého přístupu třeba někam, kde ten člověk si může pomoct. V tomhle vidím jako zásadní rozdíl a určitě, rozhodně. Když jako ten člověk dobrý klient nebo dobrý biznis, ze kterého já mám radost, je ten, když ten klient, když spolu máme dobrý vztah, když ten klient je spokojený, když já vydělám peníze, když v podstatě oba dva vyhrajeme, tak je to samozřejmě to nejlepší, co může být i do budoucna určitě. Takže ta pomoc ano, měla by tam určitě být vždycky všude. Ty jsi to krásně nazval vlastně ta nevyhraná pomoc, protože já sám, a teďka to neberu v rámci peněz nebo v rámci toho marketingu, mám kolem sebe plno lidí, na který třeba když se podívám, tak řeknu, jo, ten, kdyby změnil jenom tohle, tak se mu bude žít mnohem lépe, kdyby třeba neřešil tady ty blbosti, kdyby třeba změnil tu práci, nebo přestal některé věci dělat. Jakým způsobem třeba ty s takovým komunikuješ? Máš to taky takhle s takovým okolí, protože vlastně v rámci toho marketingu věřím tomu, že dost lidem to musí vysvětlit. Proč vlastně by vůbec tu pomoc měli chtít? Jakým způsobem třeba na tohle to jdeš? Jo. Vím, že to je těžká otázka. Ne, v pohodě. Je skvěle položená, já jenom hledám nějakou dobrou odpověď. Hele, představ si, že někomu předložíš nějakou, ať už to třeba nabídku, nebo někdo uvidí tvoji reklamu, nějaký tvoje video a jeden člověk ti napíše, vy jste naprosto fantastický, něco takového už jsem hledal a pojďme se prostě sejít a pojďme se o tom pobavit. A druhý člověk ti napíše, co to tady zkoušíš ty, kašpare, něco takového. Jo? Tak jako tam vidíš prostě, že ty lidi, jeden třeba je připravený, druhý není připravený a vidíš tam ty rozdíly. Takže takhle. Mít jako asi komunikaci, která sedne úplně všem 8 miliardám, nebo kolik nás je jako lidí na planetě, to asi úplně nejde. Ale jde udělat to, že dejme tomu, mám nějakou cílovou skupinu lidí, kterým chci pomoct a těm přizpůsobím vlastně tu retoriku, která jde přímo ze mě, je autentická, je tam nějaká ta pravda. Nevím úplně, jestli jsem ti asi odpověděl, ale já prostě mám nějakou tu komunikaci k těm lidem, který chci oslovit, který vím, že na tu moji třeba službu anebo tu pomoc jsou připravený. A ti, kteří nejsou připravení, tak ty mi odfiltruje v podstatě algoritmus časem, že jim tu reklamu prostě neukazuje. Jasně, takže když řeknu jednoduše, tu tvoji službu, rétoriku vlastně děláš vlastně pro každýho, ale ne pro všechny. Dá se to tak říct? 100%, určitě, protože jako to, že ty seš, si myslím, ochotnej i některý lidi odmítat, protože víš, že jim třeba nejsi schopen pomoct, anebo že by to pro ně bylo spíš poškozující, tak to si myslím, že je i konkurenční výhoda jako v rámci marketingu určitě. No a říká si vlastně, že každá ta cesta podnikání má i nějaké svoje, řekněme, hrboly nebo nezdary, nebo jo, že do stavu jsem šťastný a mám všechno, co vlastně chci, co si přeju a jsem za to vděčný. Není úplně jednoduchý se dostat, ale stojí to za to. Co třeba byla taková tvoje nějaká ta cesta, která nebyla úplně ideální, kde byly ty hrboly vlastně, jak se na to dá takhle podívat, poučit, co třeba neopakovat? Perfektní otázka. Hele, víceméně, jak jsme se bavili, a já jsem si tykal trošičku, nebo zkoušel jsem trading, obchodování na burze, vlastně ještě v rámci vysoké školy, ale chce po vysoký a tam jako velice rychle jsem zjistil, že je to full-time job, jo, a že tam jako když budu mít nastavený nějaký pozice a nebudu se tomu prostě pár minut, pár hodin jako věnovat, že je to jako sebevražda. Přišel jsem o hromady peněz, nějaký jsem i vydělal, ale tam jsem zjistil, že to není cesta pro mě, takže jsem prostě šel dál. Každopádně já, jakoby jakýkoliv ty průšvihy, asi už jsem to taky zmínil, já to vnímám jako školný prostě. Jo, prostě se člověk učí, to je v pohodě, je to část procesu. Jo, a sleduji jednoho člověka, jmenuje se Luke Belmar, mladý kluk, ani ne o pár let, myslím, že starší než já. A ten taky prostě má dneska hromady firem, hromady zaměstnanců, úspěšný člověk. A taky přišel v tradingu o několik milionů možná dolarů. Jako jo, a taky prostě, nevím teda, jak reagoval zrovna v tu chvíli, myslím si, že jako tam zazněla hromada slov, ale taky prostě zpětně jako dívá se na to jako na školný. Jo, takže jako všechno je to nějaká cesta, která prostě když se ty pokadíš, takzvaně, tak prostě vždycky jako dojdeš někam do toho svého pomyslného cíle
A určitě, jakoby, co bylo další, tak můj taťka, můj děda, úžasný chlapi, děda už je teda po smrti, ale učili mě takový to, že když se na něco dá ruka, když se řekne, hele, přijdeš prostě ve 13:00, tak tam prostě ve 12:59 nejdýl seš. Jo, a že prostě tady to platí a samozřejmě říkám mu, že to vytvářet nějakou naivitu mladistvou, která v tom podnikání, když jako začínáš, tak prostě třeba spolehneš se na někoho, že dodrží svoji část dohody, i když to máš podepsaný, on ji nedodrží. Jo, taky naučilo mě to spoustu věcí, že třeba člověk si ty dodavatele třeba služeb musí třeba vybírat, anebo trošku víc v tom jako kličkovat, aby se člověk nespálil, ale tam jsem taky přišel o nějaký peníze, ale je to prostě všechno školní a člověk musí pokračovat, no, takže to si myslím, že potkalo asi každýho v životě. No. Je to nějaká cesta, já s tím taky souhlasím, vlastně neznám nikoho kolem mě, koho dneska použil úspěšného vlastně, který by dostal nápad, na pevně mu to vyšlo, vlastně nikdy se mu nic nepototo, jak to sám říkáš, a dneska, když jsou úspěšní, tak je to vlastně hlavní díky tomu, že to prostě nevzdali a tou cestou pokračovali dál. Přesně tak, no, přesně tak. Dobrá, takže dneska, řekněme, je tvůj hlavní obor spíše ten obchod nebo ten marketing? Řekl bych, že to velmi úzce souvisí, protože jakoby ten obchod se uzavírá, když už máš nějakého zákazníka vlastně před sebou nebo když už s někým komunikuješ a aby z toho člověka nějakým způsobem nakontaktoval, aby se s tebou chtěl sejít a chtěl právě s tebou řešit ten svůj problém, tak tam je velká a účinná zbraň v rukou těch podnikatelů, to je určitě ten marketing. Marketing je, myslím, čistě internetový marketing, protože já dělám internetový marketing, tak myslím hlavně tohle, protože je to jako fantastický kanál, kde se můžeš během v podstatě 24 hodin dostat ke 100 000 lidí, 100 000 lidí oslovit, stačí mít jenom správnou tu retoriku, rozpočet na reklamu a všechno v podstatě jakoby jde. Takže takhle. A co je pro tebe třeba největší odměnou v tom, co momentálně děláš? Protože samozřejmě souvisí s těmi peníze, protože samozřejmě každý musí něco jíst, ale věřím tomu, že to není ten hlavní motor nebo taková ta hlavní motivace, proč to dneska děláš. Největší odměnou? Hele, napadla mě teďka taková jako situace, která asi by se do tohohle dala napasovat. Tak to je možná ta, že jsem někde u nějakého baráku na nějaký stráni, rodina tam je třeba pod pergolou, běhá tam pes, běhají tam třeba děti, chodím tam bosej v trávě, s někým si zavolám třeba na 30 minut, vyřídím nějaký obchod, ten klient je spokojený, já jsem spokojený, on obdrží službu, já obdržím peníze, položím telefon, jdu za rodinou. To je úplně skvělý, si myslím. Tohle je jako skvělá odměna. Tady to takhle dohromady, protože spousta lidí jako nerada mluví o penězích. Peníze jsou, si myslím, citlivý téma a je to nějaký zakořeněný program zase v té společnosti, ale za mě, jako když je chirurg dobrý, když je obchodník dobrý, když je servisák nebo automechanik dobrý, tak každý z nich si určitě zaslouží peníze a dobrý peníze a peníze jsou potřeba ve střední Evropě, kde žijeme. Takže říkám, když tam je win-win na obou stranách s klientem i s obchodníkem a prostě jsou tam dobrý peníze, za mě úplně super. Jo, já si myslím, že tady ten cíl s tebou sdílím, protože já, řekněme, to, co dělám, vlastně dělám hlavně proto, abych mohl trávit čas právě s rodinou, s dětmi, tehdy, kdy je potřeba. Ty to děláš taky dobře a líbí se mi to. Děkuju. No a setkáváš se třeba ještě sem tam s předsudky, protože je to teda zvlášť u té starší generace, nechci samozřejmě si nikoho dotknout, ten názor toho, že vlastně pokud nic nevytváříš, něco nestavíš, tak vlastně nevytváříš hodnotu, což znamená, řekněme, že práce obchodníka nebo přímo marketingu vlastně není vlastně práce? Stává se ti něco takového? Nebo už dneska, řekněme, tohle, tady ten názor moc nevnímáš? Hele, buď jsem ho nezaznamenal, anebo nepotkávám lidi, kteří tady ten názor mají. Protože už si myslím, že tady v tom rádoby v uvozovkách kapitalismu žijeme možná si myslím dlouho a naopak jako spousta lidí nebo klientů, kteří mě kontaktují, tak spousta z nich se spíš třeba bojí, aby mě jako neotravovali. Jo? A jakoby vědí, že třeba něco nevědí oni a že ty informace potřebují něco vysvětlit a naopak já si vážím každého člověka, který se ptá, že třeba něco neví.
Takhle, teďka asi spojuju jakoby možná práci nějakého mentora a nějakého obchodníka, ale takhle, obchodníka, nebo ještě jinak. Ve společnosti může být třeba nějaký názor, nebo někdo může mít nějaký názor, že když je služba kvalitní, takže si ty lidi najdou sami. To je přežitek a jako nesmysl, jo? Protože když těch produktů máš 2000 a prostě jeden z nich se bude prezentovat tak, že řeší konkrétně tvůj problém, tak si nekoupíš těch 1990 prostě jako dalších, že jo. Takže ta schopnost i něco doručit, spojit nějakou tu poptávku s tou nabídkou je důležitá. Steve Jobs třeba, že jo, na začátku to byl taky fantastický marketér, že jo. Hele, tady prostě 1000 písniček ve vaší kapse, že jo. Prostě takovýhle malý zařízení, já teď jak se to jmenovalo, teda iPod možná, nebo, jo. Takže taky prostě dokázal prodat nějakou myšlenku a to je, si myslím, jako jeden z těch základních kamenů, proč je dneska Apple taková firma, jaká je. Takže ten obchodník je za mě, si myslím, velice důležitý. Vždycky tady bude potřeba, vždycky byl. A myslím si, že lidi si budou spíš jakoby postupně čím dál tím víc uvědomovat, jak jsou ty obchodníci důležitý. Jo, že prostě postaví třeba, já nevím, firma může mít 1000 nabídek, variací auta třeba, obchodník s autama. A já určitě, jako člověk, který si váží svého času, já určitě ocením daleko víc obchodníka, za kterým přijdu a řeknu mu, hele, mám tyhle požadavky, postav mi to. A on mi to postaví. V tom třeba to jsi mi krásně nahrál, protože je to zážitek asi rok a půl vlastně, co jsem ho měl. Jsem právě byl v Mercedesu a bavil jsem se tam s obchodníkem vlastně, nebo s tím prodejcem, řekněme. A on si úplně klepal na čelo, protože modernizace momentálně zrovna prodejny spočívala v tom, že obchodník v podstatě ani nechodí za zákazníky, ale že tam bude krásný tablet, kde vlastně ten člověk si sám nakliká přesně jaký auto a co v něm vlastně chce. A on si sám klepal na čelo a říká, ty lidi sem nejdou kvůli tomu, aby si to naklikali, to můžou dělat doma online. Oni sem jdou kvůli tomu, že právě potřebují poradit, potřebují se s tím člověkem promluvit a hlavně, co si budeme, dneska si každý se tváří, že je odborník na všechno, ale pochybuju o tom, že 99% lidí ví, jaký auto vlastně potřebuje a co by vlastně mělo mít k tomu, aby uspokojilo všechny ty potřeby. Takže v tom vlastně jenom vidím takovou parafrázi, jak ty jsi to řekl, ten obchodník, možná mentor, možná ten rádce, který rozumí nějaké specifické věci. Za mě je to určitě profese, která do budoucna bude čím dál tím víc potřeba, protože ta technologie jde tak šíleně dopředu. Co si třeba o tom myslíš? Ty souhlasíš se mnou? Ale určitě souhlasím. Tam v podstatě, jestliže je to Mercedes, což je si myslím jako velice úspěšná dlouhodobá firma, která tady bude ještě dlouho, tam je, si myslím, řešení jednoduchý, ať nechají prostě na tom showroomu anebo na té prodejně ty možnosti v oboje. Jasně, za personál, jako když tam nebudeš mít 10 prodejců, kteří se budou muset jako ve stejný čas s někým bavit, ušetříš asi nějaký náklady, ale změřil bych výkonnost. Plně jednoduše. To znamená, nechal bych na určitý období tam tu možnost toho tabletu a nechal bych tam i tu možnost toho člověka, který to s tím zákazníkem jakoby vyřídí a porovnal bych ziskovost. A nebo... Jo, a nebo bych nechal prostě vedle sebe 2 pobočky, třeba jednu s tabletama, druhou s prodejcema a tam se to zjistí, řekl bych jednoduše. To je právě ten korporátní přístup, ale já si myslím, že ten individualismus, opravdu to věnovat se každému člověku a opravdu hledat řešení přímo pro něho je víceméně to, co dneska hodně se dává do ústraní a za mě je to velká škoda, protože prostě jedna tabulka, jedna cena energií, jeden tarif telefonní není určitě pro všechny. Určitě, no. Ono je to asi, jenom doplním, ono je to asi i od velikosti nějaký té firmy, přesně jak jsi říkal, nějaký to korporátní myšlení, protože samozřejmě Mercedes asi jako neřeší, jestli má na téhle prodejně nějaký obrat, já nevím, 10 milionů anebo 11 milionů, to asi jako neřešej. Ale pro člověka, nebo kdo má to podnikání menší, Honza Nedvěd říká, kdo má menší podnikání jak 100 milionů korun jako ročně, když má zisk, tak by se měl těm klientům věnovat jako napřímo, no, ideálně. Je to tak. Určitě. Je to tak. No a co podle tebe dělá v dnešní době z obchodníka člověka, který vlastně má přesah, který má důvěru? Co je taková ta hlavní vlastnost nebo ta hlavní přidaná hodnota? Jedna z hodnot může být ta, že ten obchodník prodává něco, co by si za určitých okolností i sám koupil. To si myslím, že je dobrý. Zároveň tam je i přesah, si myslím, v tom, že právě mně to teda přijde už jako automatická věc, ale že já přijdu za někým jako za klientem a zeptám se ho, co vy řešíte? Co je váš problém?
co je váš cíl, kolik vám je let, kolik máte dětí, jo, a prostě nastavíš mu tu nabídku na míru, protože pořád se setkávám s lidma, kteří jako jsou z toho úplně pav, jo. Že já se jich zeptám, a jako, co je váš cíl, co třeba chcete, a on prostě mě na to ptáte, já se vás chci zeptat na ty produkty, jo. No a prostě já jim musím vysvětlit, že jako je chci pochopit, že jim chci skutečně pomoct. Jo, a spousta lidí jako to vnímá, někteří lidi to můžou vnímat jako lezení do soukromí třeba nebo něco takového. Ale přesah obchodníka určitě takovej, že zkrátka máš kvalitní službu, kterou, říkám, by si i třeba sám koupil, hledáš klienty, kterým to skutečně pomůže a ještě nějaký přesah, no, děláš to srdcem, si myslím. Určitě, bez toho si myslím, že to nejde. Takové ta, určitě. Jak se říká, ten pojem plechová huba, že máme něco naučeného, jenom to odříkám prostě a buď to vyjde nebo ne, to si myslím, že to už je dávno minulost. Jo, tak to měla by být. No, určitě. Jako nějaká statistika tam samozřejmě taky jako funguje, že prostě máš nějaký, jak se říká, sales pitch, nějakou prostě prodejní řeč, kterou, když proneseš na určitý počet jako klientů nebo lidí, tak v podstatě tam vždycky nějaký to procento jakoby vyjde. Ale jo, jestli jakoby chceš šetřit svůj čas i energii i prostě pomáhat lidem, kterým jakoby pomoct chceš, tak tady to je určitě na místě, no, rozhodně. A jak se třeba cítíš dneska vlastně, když srovnáš opravdu tu práci toho záchranáře a to, co děláš teď vlastně, jaký je v tom třeba ten zásadní rozdíl? Nemusím dělat noční. Ne, jako fakt mě tam ničilo, jako když jsem prostě měl noční službu a jako když máš noční a je někde bouračka a prostě fakt jako je průšvih a ty tam musíš být, tak je to úplně v pohodě. Nevadí ti, že nespíš. Ale když je to nějaká blbost, která by prostě do rána počkala. No, dobrý. To jsem se rozhodnil zase, jo. Ale vidím, že vlastně pro tebe ta práce nebo to, co vlastně děláš, musí dávat prostě smysl. Jinak tě to ubíjí. Ale musí, protože to jako si myslím asi ubije možná každýho, ale zásadní rozdíl, jo, víceméně asi jakoby ve všem, o čem se tady jako bavíme. Hlavně možná i to, že já si můžu dělat v podstatě, kdy chci, co chci a nikdo mě nepeskuje, když to řeknu slušně, že teď musím dělat tohle. Jo, jsem prostě sám svým pánem, mě to jako extrémně vyhovuje. Jo. A když jsi měl vybrat jednu věc, která ti dává největší smysl vlastně, proč ta změna opravdu byla potřeba, nebo co ti to momentálně dává, jenom jako tu jednu největší přednou hodnotu. Oproti zaměstnání versus podnikání, když se vezrnu. Peníze a svoboda, no. Jsou to dvě věci, protože to jde jako v ruku v ruce, že když máš peníze, tak jsi svobodný. Nebo můžeš být do určitý míry. Samozřejmě máš tady pořád finančák, jako který nad tebou je, takže se s ním snažíš nějak jako to řešit, ale peníze a svoboda jako jednoznačně, no. Peníze totiž vlastně za mě jsou naprosto nedůležitá věc, když je máš. Takže proto ta svoboda. Určitě, no. Přesně tak. Dobrá. Dám ti pár otázek v rámci, řekněme, rychlého kvízu. Jenom nemusíme to rozvádět, jenom mi odpověz, co je pro tebe třeba lepší. Takže snídaní nebo večeře? Večeře. Dobře. Káva nebo čaj? Čaj. Dovolená v lese nebo u moře? Obojí, to záleží. Jak se mi chce. Práce v týmu nebo solo? Taky záleží na projektu a obojí je dobrý. Tohle zkus určitě rozvést, protože mě právě zajímá třeba, jaký ty máš na to pohled, jestli vlastně, protože vlastně mluvil jsi o tom, že s kolegama třeba v rámci té práce minulé si úplně neměl co říct. Dneska máš to podobně, nebo je to úplně jiný? Rozumím. Dneska to je super v tom, že když se v rámci té naší podnikatelské komunity, když se s někým nechceš bavit, tak se s ním prostě nebavíš, což je super. Jo, a takhle, když něco dělám solo a chci to mít zmáknutý co nejrychlejc, tak samozřejmě jakoby ten výkon nějaký tam může být třeba jako lepší a rychlejší, než třeba když se něco dělá hnedka v týmu, ale když něco chceš škálovat, když chceš třeba škálovat firmu nad nějakých 10 milionů korun obratu prostě a víc a jedeš, tak samozřejmě tam ten tým je jako nezbytnej a tam musíš věnovat tu energii i ten čas do školení toho týmu, si myslím. Takže opravdu jako záleží, no. Některé věci samozřejmě, jak se říká, co si neuděláš sám, co to nemáš. Samozřejmě jsou takové věci, ale jako zlatě svatě, jako fantastický jsou lidi, kteří prostě přijdou
a který s tebou tu myšlenku sdílej, který se nevymlouvají, který chápou, který se rádi zeptají, když něco nevědí. To je strašně důležitý se prostě pochopit, že něco nevíš a zeptat se. To je klíč, jako si myslím, k nějakému rozvoji a úspěchu. A ty lidi jako jsou skvělí, fakt jako za ty lidi jsem extrémně vděčný, kteří prostě jedou a makají a jsou prostě přínosem obecně a vědí, že jako ten čas a energie, že to jsou nejdražší komodity, které máme, že radši obětují třeba nějakou komoditu, jako jsou peníze, které se dají vydělat vždycky, ale čas prostě máme omezený. Takovýhle lidi jako v týmu mám rád určitě, no. Jasně, takže když to jenom zkusím shrnout, tak ta výhoda vlastně dnes je v tom, že když chceš, tak v tom týmu můžeš pracovat, ale pokud prostě tě to zdržuje, nedej bože otravuje, tak jdeš vlastní cestou. Instinkt nebo plán? Zase obojí, no. To záleží. Tak to zkus rozvíst. Kdy se radši vlastně orientuješ nějakou cestou, kterou si dopředu namaluješ a kdy jdeš čistě prostě pocitem? Dobře, určitě. Takhle v rámci nějakého podnikatelského plánu nebo nějakého rozvoje firmy, tak jsou důležitý čísla. Určitě si myslím, že jsou důležitý čísla, protože dát si za rok nějaký cíl, že nějakým lidem poskytneš nějakou dobrou službu, to jsou nějaký abstraktní prostě pojmy. Ale když tam máš, nevím, nějaký číslo, že si obsloužil 250 nových klientů, udělal si takový amakový obrat, ti klienti udělali třeba takovýhle navýšení nákupu, tak ty máš nějaký čísla, jak seš v úzovkách dobrý podnikatel prostě. V tom je určitě důležitý plán. A co se týká instinktu, tak tam je určitě to, že samozřejmě jsou nějaký prostě prodejní scénáře, který jakoby se učej v rámci nějakého prodeje klientům, ale tam já hodně používám, já nevím, jestli to je instinkt, nebo jestli se to dá jako naučit, ale že toho člověka naciťuju a že se ho ptám a když vidím, že tam jsou opravdu nějaký známky, že se opravdu něčeho bojí, tak já prostě kašlu na jakýkoliv scénáře a prostě jedu nějaký ten pocitový dialog s tím člověkem. Jo. To bohužel jako, to vím, že mám asi, nevím, jestli z dalších inkarnací, nebo jak se to říká, to jako mám, anebo jestli to mám od mamky naučený, těžko říct. Tady to bych asi jako těžko někoho učil, protože nevím, jak to dělám. Jo. Tam já prostě, když vidím, já na tom člověku vidím, že když má nějaký výraz v obličeje, tak už vím třeba, že je něco špatně a už se ho i třeba ptám, co si o tom myslíte, je něco, co vás třeba zarazilo, jo, a ten člověk se mi rozpovídá, jo, takže to k tomu plánu a k tomu instinktu, jo, asi. Ale i tady to se dá naučit, si myslím, jo, v rámci jakoby nějakého, když prostě budeš jednat s 10 000 lidma, tak tam nějaký zkušenosti nabereš prostě. Když nejseš úplně stroj, tak nějaká ta emoce tam prostě vždycky je, jako, že máš nějaký to pochopení pro ty lidi. Empatie. Empatie je extrémně důležitá. Řekl jsi tam prostě přesně. Aspoň já bych tam řekl líp. Díky. Stabilita nebo výzva? Zase obojí. Jestli chceš. Dobře, rozvedem to. Ne, jako být jako imrvére ve výzvách, to by ti jako vypadaly vlasy, jo. To jako už jich tam taky moc nemám. Tak u mě to taky docela vidět. Ne, jako výzvy jsou důležitý, stabilita je důležitá taky. A když má člověk nějakou tu svoji vnitřní disciplínu, tak spousta lidí se bojí, že z té stability spadnou do nějaký prokrastinace, do nějakého, dejme tomu jako úpadku, ale když máš nějakou tu svoji disciplínu a prostě víš, jak pracovat sám se sebou, tak prostě si vyvažuješ ty výzvy a tu stabilitu. Prostě zdravě, jak ty máš rád. Jasně, nebýt prostě pořád v presu, ale zároveň se pořád posouvat. Neusnout na vavřínech. Jako ono samozřejmě vesmír, on ti to tam naservíruje takhle, že dokončíš 2 výzvy, už si řekneš, že si dáš pauzu, on ti tam naservíruje 3, jo, a pak si řekneš, že Ježišmarja zase, jo, a potom jako zjistíš zpětně třeba, že to jako, že ti to něco dalo a pak máš zase až moc stability a málo výzev, jo, každý člověk si to nějak vykalibruje, hlavně je znát sám sebe. To je důležitý, si myslím. Peníze jako cíl nebo jako prostředek? Když je člověk pod mostem, nemá co jíst a jeho rodina hladový, tak peníze jsou určitě cíl. Jo, to jako jednoznačně. A potom, když ty peníze máš a už jenom řešíš, jak tu hodnotu uložit, pak už je to prostředek. Ale je to důležitá energie, která může hromadu lidí hodně naučit. A jenom taková vsuvka, já třeba, když jsem byl na té vysoké škole a vlastně čerstvě v tom zaměstnání, já jsem peníze moc neřešil. Hodně jsem četl, nevím,
5. dohodu a tady ty věci, prostě hodně jsem jako meditoval a tohle. A říkal jsem si tak, jako měl jsem takový to duchovní ego vyrostlý, že proč já bych měl řešit něco jako peníze, že jo? No, ale šel jsem dělat do zaměstnání, kde jako peníze byly potřeba, ale teďka zpětně jako si myslím, peníze jsou jako naopak skvělý učitel. Je to výborná energie, jo? A jako mě to učí i to, že když mám najednou, udělám třeba velký obrat na firmě, tak si říkám, dobře, tak nemám drahý nebo nákladný životní styl, co s těma penězma můžu udělat, aby to pomohlo mně anebo mýmu okolí. A tam je super, že právě když ty jako podnikatel máš peníze a je tvůj nějaký kolega, který je extrémně pracovitý, ale ty peníze nemá a někde má problém, tak ty si můžeš s ním na 3 hodiny sednout do kavárny a řešit jeho problém, aniž by ti on zaplatil. A díky tomu ten tvůj kamarád se třeba rozroste a za 5 let je tvůj prostě skvělý partner a vyděláváte úplně stejně třeba. Jo, takže nebo ještě jinak, já jsem měl třeba skoliozu, jo, a prostě mám rád fyzioterapeuty, protože mi hodně pomohli, takže já třeba v tom vidím, říkám nějaký přínos v tom, že bych chtěl prostě zafinancovat nějak jako filantropicky nějakou kliniku třeba, něco, kde prostě budou pomáhat lidem prostě s tím pohybovým problémem třeba, jo, takže peníze jsou fantastický učitel a lidi by se jich, si myslím, neměli bát, měli by je přijmout, že tady jsou. A jelikož žijeme tady ve střední Evropě, peníze jsou prostě součást našich životů, jsou prostě skvělý. Jo. Je to jenom o tom s nimi pracovat. Tohle je úplně skvělý pohled, co je dneska, nebo za mě aspoň, jestli můžu říct takovou svoji zkušenost. V aktuálním světě je trošku špatně, že hlavně v rámci sociálních sítí vlastně jsou vyzobrazeny peníze hodně jako cesta k tomu být ten úspěšný, ten lepší než ostatní. Vlastně je to šíleně jenom o tom egu, ale já si myslím, že to je opravdu jenom nedůha těch sociálních sítí, že kolem sebe mám hodně lidí, kteří právě ty peníze tím, že mají, tak je to pro ně prostředek a pomáhat svému okolí, přátelům, rodině, anebo samozřejmě filantropicky. Jak ty jsi to vlastně rozhodně. Ale je to, si myslím, jenom v rámci těch sociálních sítí nepochopená message, protože člověk, který je, nebo ještě jinak, co já vnímám u bohatých, úspěšných lidí, kteří mají prostě, nevím tomu, úspěšné firmy, úspěšné investorská portfolia, tak každý z nich říká, že důležitá je pokora. A skutečný člověk, který je úspěšný, já nevím, jezdí v Bugatti, má prostě tamhle x nemovitostí v Dubaji a tak dále, tak skutečný člověk, který má ten úspěch zasloužený, tak ten nikdy jako třeba jako se nevysměje mladému klukovi 18letýmu, který si jde založit ičo. Jo, to prostě ty lidi jako jsou, čím víc ty lidi jsou bohatší právem, tak tím víc jsou podle mě jako srdeční. Nebo já mám aspoň takovouhle zkušenost. Dá se tak přirovnat. A poslední otázka, jistota nebo svoboda? Záleží, jak se na to můžeme dívat, protože jistotu člověk může najít i v té svobodě. Jo, jako já třeba jistotu, jako, když teda vezmeme to zaměstnání a to podnikání, já třeba tu jistotu v tom zaměstnání jako vůbec nevnímám, jo, protože jako, když by tady byla nějaká jistota v rámci toho zaměstnání historicky třeba 1000 let zpátky, že bys opravdu 35 nebo 40 let dělal a pak bys měl fakt dalších 30 let na dožití nějaký důchod s nějakým procentem, který ty si vydělával a fakt by to tady 1000 let bylo by to neměnný, tak ano, v tom by byla jistota, ale to tady není. Takováhle jistota tady byla, dejme tomu, nevím, jako já si nepamatuju jako 90. leta úplně, ale takováhle jistota tady možná chvíli byla, anebo to bylo prezentované jako jistota, ale dneska tady ta jistota už určitě není. Jo, a tu jistotu já vnímám v tom, to je vlastně i v tom s tou svobodou, že se člověk vzdělává a je zodpovědný za svůj vlastní osud. Já vím, že to zní jako šíleně, jo? Že tady jako mladý nějaký kluk jako mluví o tomhletom, ale to fakt jako se mi osvědčuje jak na mém životě, tak i prostě na lidech, který sleduju, kterých se inspiruju. A ještě nikdy se nestalo, že by prostě člověk, který na sobě pracuje, že by jako nezažil určitou míru svobody a jistoty, jako si myslím. Jo. A pokud ten člověk tu jistotu a svobodu ještě nemá, tak jenom nedošel dostatečně daleko. Asi v té své cestě, no. Takže nevím, jestli jsem ti odpověděl, jako, jo, ale za mě určitě. Tady není nějaká správná odpověď, tady je o tom, jak ty to vnímáš, ale nemám tomu co vytknout. Jo? Já si myslím, že
tak to víceméně je. Ten, kdo na sebe opravdu pracuje prostě a nevzdá to, tak dostat se do toho cíle, kde opravdu, jak ty říkáš, nějakou tu svobodu má, tam je to snad automatika. Otázka jenom, jak ta cesta je dlouhá vlastně a co všechno po té cestě musí vyzkoušet, prožít a zažít. No. Je to tak, no. Mně se třeba líbí, jako u jednoho pána, jmenuje se Robert, on právě žije také v takové komunitě vlastně ve středních Čechách, myslím, a oni tam mají projekty, které jsou zaměřený na jako přes generace, jo, na dekády. To je jako fantastický. On mi říkal, teďka dokončujeme jako jeden projekt, který měl nějaký 30letý trvání, už ho budeme mít za chvíli hotový. Já říkám, ty brďo, jako, to je jako dlouhodobý myšlení a že jako myslej i na ty generace po sobě, to je jako hustý, no. No, kdyby to tak dělalo víc lidí, tak se máme určitě teda jako mnohem líp, no, ale... K tomu dozrajem třeba. Třeba jednou jako společnost. Lidstvo, ano. No a tak trošku na závěr vlastně, co bys vzkázal vlastně někomu, kdo se dneska cítí, že tam, kde je, tak není úplně tam, kde by asi měl být, že dnes směřuje správným směrem vlastně a třeba i nějakým způsobem hledá tu změnu, ale ať už má strach nebo neví kudy do toho, protože ty jsi to vlastně zvládnul, protože se na to ptám. Opravdu otočit ten život o 180 stupňů. Bojovat a zkoušet. Bojovat a zkoušet, protože taky no, ten systém vytváří stroje na zaměstnání v podstatě, že je tě, já nevím, 6-7 let a jdeš do školy, kde tě neučej, jak myslet, ale učej tě, co si myslet a že když něco uděláš špatně, tak máš 5. Nevím, jako co je víc jako rozdílný jako od života, jo? Protože to je prostě takový nesmysl, prostě zkoušet, nebát se selhat a prostě není konec, dokud jako nezvítězím. Jo? Jako, vím, že je to asi nějaký jako pohled, který bude možná vyhovovat spíš třeba lidem, kteří jsou spíše třeba muži, nebo kteří mají spíše jakoby tu mužskou energii jakoby v tom životě, ale já to takhle vnímám jako jo, prostě pořád jít, pořád zkoušet a když něco prostě 3krát nedopadne, nevadí to. Ale mě fakt jako, já jsem se na to teď vzpomněl, já jsem to chtěl říct, já teď nevím, jak se jmenoval zakladatel KFC, ale... Kolonel Sanders to asi nebyl. Kolonel, nebo... nějaký plukovník to byl. No. Kolonel Sanders, možná, že jo. Ale on byl snad 1300krát jako v bance pro úvěr. Aby to prostě mohl rozjet. Jako to vem si, že jsi v té bance po 471. A že máš před sebou ještě tady ty vrďo nějaký... S kýblem kuřete. 900, jo, ještě 900 pokusů. Jako to je vytrvalost. To je vytrvalost a to mě fakt jako inspiruje. A no, to je jako odpověď na všechno. Jako. Ale já jsem nedávno četl, že dokonce i Walt Disney vlastně byl úplně ve stejné situaci, že ten taky dostal ten úvěr vlastně na to, aby se založila společnost Disney nějaký 478. pokus nebo něco takového. Jako to je, vem si, tady prostě mi nevíde 20krát, jako já nevím, uzavřít nějaký obchod a už to chci vzdát, tak jo, říkám, jako to je fantastický. Jo, a ty lidi v té době neměli sociální sítě, neměli motivační videa, měli jenom knihy a svoji hlavu. Jako jak ty lidi museli být silný. Jak ty lidi museli být silný, jaký musel mít motiv. Jo, to je... No z dnešního pohledu si myslím, že to je určitá forma možná i deviace nebo nějakého jako mozkového vyšinutí, protože... Jo, to je dost možný, no. To je dost možný. Ale dneska samozřejmě díky tomu hodně lidí buď si dá smažený kuře, nebo opravdu každý druhý film, aspoň tam mám takový pocit, že od Disneyho. A zrovna u toho Disneyho je takový strašně zajímavý, jak vlastně dneska někdo přijde s nějakou podnikatelskou myšlenkou a v podstatě je docela standard, že 90% lidí mu řekne, to je blbost. Ale zkus si představit v dnešním světě, že by někdo přišel s namalovaným kačerem a psem a řekl by, já jdu do banky a chci od nich tady 10 milionů na to, abych se mohl o tom natočit film. Každý by si klepal na čelo, jestli ten člověk normální. Ano. Ale tehdy se to stalo a díky tomu dneska je jedna z největších společností vlastně na světě. Že? Přesně tak, no. To máš jako pravdu, ale ono to je taky tím, jako na co je asi ta společnost zvyklá, no. Protože my dneska, že jo, máme hromady obsahu, ať už to sociální sítě jako televize a ta hra, jako když jako člověk měl, já nevím, 1-2 knížky a bylo to terno a teď najednou si měl prostě živou nějakou postavičku v televizi. Je to nějaké vytvoření asi jako nového trhu, který prostě ani lidi jako nevěděli, že je, nebo že je možnost, aby byl. Je to zajímavý sledovat určitě a ta vytrvalost těch chlapů je prostě se toho nebát a zkoušet, no, za mě. Je to tak. No a na závěr, kdybys měl říct jednu nějakou myšlenku, nějakou hlavní motto, co ti provází celým životem vlastně, co by to bylo?
číslo 32 850. Ty už ho znáš ode mě, ale souvisí to právě s tou smrtí a s tím životem, že když žije člověk, dejme tomu teoreticky, není to z mojí hlavy, viděl jsem to zase někde, ale je to fantastická myšlenka, když člověk žije do 90, tak dejme tomu má nějakých 365 dní, má rok, tak je to nějakých 32 850 dní, kdy člověk těch 90 let žije. 32 850 dní. Teďka třetinu z toho spíme, potom prvních pár let prostě jsme nemluvňatá, novorozenci nebo batolatá, to vůbec nevíme, že žijeme. To samé na konci, můžou tam být nějaký prostě třeba obtíže v rámci zdraví a tak dále. Jo, a tohle všechno, tady ten celý čas máme a tady to si myslím, že člověk, když vidí někoho umřít a potom si dá tady to číslo jako na nástěnku, tak se potom jako ten člověk i rozmyslí, jestli prostě bude tady, já nevím, 4 dny, já nevím, brečet nad něčím nebo prokrastinovat, si myslím, že je jako důležitý tady to. Tady to, když si lidi uvědomějí, že ten čas je opravdu extrémně cenný a ta pozornost v tom čase, protože pozornosti máme ještě míň, tak je to další cesta k nějakému jako asi úspěchu nebo životnímu štěstí, si myslím. Určitě to myšlenka minimálně zamýšlení vlastně, jak lidi každý ten den tráví, protože je to tak, máme jich prostě omezený počet a samozřejmě člověk, který se s tou smrtí setkával, tak si myslím, že v tom ta váha je ještě o to silnější. No. Jo, je to, něco tam je. Dobře, takže já ti moc děkuju za, ať to byly různé myšlenky, ať to byla vlastně tvoje osobní zkušenost, ať to byl i nějaký takový ten základní návod, prostě se toho nebát a zkusit. Mm-hmm. A doufám, že se teda brzo zase potkáme a řekneš nám, jak tvoje cesta pokračuje. Já moc děkuju za pozvání, Adame, ať se daří tobě a ať se daří hlavně našim posluchačům. Takže já vám děkuji, doufám, že se vám dnešní díl líbil, budu rád za sdílení, popřípadě komentář tady pod videem a těším se na vás příště. Naschledanou.